Dámy a pánové, zdravím a vítám vás u 23. části z naší Let's Play série na GTA San Andreas. Jak jste si asi všimli, opět jsme změnili náš šatník, hodili jsme se trošku do barev našeho gangu, když vidím, jaký barevný panáci se prochází tady okolo. Ale ten zlatý řetěz, ty vole, ne, že by mu neslušel, kurva, ale vypadá to docela divně. No ale co, necháme mu z toho čumí prachy, ať vypadá. Ať vypadá na to, co je, že je milionář. A my jdeme na další úkol pro naší garáž. Pst, máme tip? What? Co to? Carl, how San Piero? It's fucked up. I can honestly say I wish he was here. Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old officer Pulaski into trouble? Yeah. Why don't you put that up in his car and give Weetip a call? Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if he kills you, me, my brother. Jo, nebudu práskač. Street cats don't call no cops. Carl, he's a DA. Oh, yeah? Well, where I go find? Tak to jiná. He's at the Van Cobb Hotel in the financial. Oh, for sure. DA, to je, myslím, zkrátka pro nějakýho oblastního advokáta nebo tak něco. Tak vzhledem tomu, jak Karl změnil názor na tady to, tak hádám, že to dost možná bude právník našeho bráchy Svíta. Do píči. Tady to se vezmu. Vypadni z toho auta. No, dudes. Ducnu si do toho palicí, no. Bacha, bacha, ty vole. Já tady přijel borce, vole. Já tady ukradnu auto. Přejedu tady člověka a jedu policajti a nic. A je kouzlo San Andreas. A tahle hudba se mi nelíbí. Zkusím vidláky. A tak tady zrovna uspávačka dneska, to ne. A tady to už by mohlo jít. To nezní tak špatně zase. Kde je ten hotel, sakra? Tady to zaparkuju. A? Jo. Tak už vím. My teď borce tady vyfackujeme z jeho hadru, vezmem si je. Koho zajímá, že máme 100% jinou velikost než tady ten hubený maník, ty jo. A pak... počkáme na příjezd toho advokáta. Sorry, kámo. Tak. Určitě buď jasně nenápadný, zůstane mi na hlavě ten čátek, že jo. Co jste vzali policajti? Tady se nic nestalo, pánové, toho se nevšímejte. Ty vole, tak to jsem nečekal tady to. A ty fízlové to mají fakt všechno uprdele, ještěže tak. Kaž se, jak vypadáš, ty vole, jak nějaký pirát. Hej, co tím policajtům jebe? Co se tady děje, kurva? Ano, jsem ten nový chlapec, jsem nováček. Díky řídí modrý merit, je jo. Musím si dát záležet na tom, abych to auto jednoznačně dostal já. Aby mě někdo z těch mých kolegů nepředběh. V jeho ustájení, což se nestane, by dostali po hůbě oba dva. Dvojčata, ty vole. Hej kluci, chcete koupit nějaký kouzla? Co, jako trávu, he? To není DA. To je nějaký normální. Běž, Joška, ten je tvůj. Hej, kámo. Chceš něco koupit? Krek, trávu, cokoliv. No, počátkem. Mám počátkem, $20. $20, jedna dávka. Počkej, kam jdeš?
Bojí se. Tady ty kolegové stojí za hovno. Stejně jako zdejší policajti, ty vole. Dobrdele. Kde pak je naše kárka? No tak, kurva. To je červený, tam to není naše. To je v prdeli, tady to fakt, že jo. Pak tady, vole, v celém státě se nadrás nemá být taková brutální tyhle míra kriminality, když vidím úroveň zdejších policajtů. Máme to skecání a počkáme si na naše auto, které jako už by do prdele mohlo přijet, ne? Tamhle něco modrýho, ale to není merit, tyjo. Hej, tak co je? A, že by? Ne, to je moc. Ten zatím by to ale mohl být, tyjo. Ten vypadá nadějně, hele. Ja, tmavý to je hodně. Co mám pěk za hadry? Jo, hej to on. Hej to on. Hej, to je DA. He's a good tipper. A už se přiběhli. A DA přidává parádní výčka, mi teď říkali kluci, tak... No, teď to musíme na bombě rozvolit do těch našich garáží. Protože po cestě zpátky už si nesmíme dovolit žádný kolize, žádný bouračky a tak dále. Takže já doufám, že jsem teď neudělal chybu, když to beru tu dyma. Ne, dobrý, dobrá zkratka. Uměte ty vole. Já mám čas. Mám pocit, že to musím zpátky dovízt bez jakýkoliv úhony, bez jediného škrábance. Takže teď ty vole, jednak musíme řídit kurva opatrně a jednak se modlit za to, ať na té silnici potkáme nějakého idiota nebo policejní honičku, která by mě tady vypráskala, vole. Běžte, jasně, nepospíchám, vůbec nepospíchám, jasně, kluci. Tak kudy teď, ty vole, opatrně. Píči, já nemůžu čekat na červený, ale já nemůžu čekat na červený, pánové. Že to je v zákonu, ale ty vole. No, zákon gangu říká něco jiného, abych taky popojel, děkuju. Tak. Máme ještě minutu, to není špatný. Zkusím vzít tu dyma. Už jsem někde blízko, doufám, ty vole. Doufám, že už jsem kurva blízko. A ty koleje, kámo, ty vole, ať nepojde ta šálina, ty vole, a nerozstřelí ti to tady. Já je na červenou, to jsem nechtěl, to nevadí. Uni, hovado. Jak si tady vykračuje, ty vole, jak pán. Aha, tady. Jo. Borec se vrací pro jeho auto. Musím odsaď vypadnout. Čau brácho, hodně štěstí. Teď odsaď vypadneme, ale ty fízlové už se rozjeli pryč, super. A on tady čeká DA, ukáž se, jak vypadáš, kámo. Štramák, ty vole. Hello, this wee tip. I seen something highly suspicious you should come check out. Tak co jsem mu do toho auto dal? Vzhledem k tomu, že kámošíme s trutem, který měl 3 tuny trávy, tak je to asi jasný. Máme tady půlku Mexika. 2 tuny Mariánky. Jo, zdejší fízlové jsou známí, že se s tím neserou, ty vole. No, to je dobrý. To je good. Tak, mise udělaná a tady to je co jako. Když do toho vstoupím, můžu dělat mise tady těch. Jo, a musím mít na sobě uniformu jejich, kterou mám v šatníku momentálně. Tak jo, takže až se budeme věnovat nějakému dílu, jak si přivydělat
legálně či nelegálně prachy tady v tom městě, tak tady to bude patřit určitě mezi jednu z našich zastávek. To. Hádám, že z toho nekápnou asi bukví jaký sta tisíce, ale tisíce by to být mohly, takže... Proč to nesčekovat, že jo? Já si tady skočím na pizzu. Ať mě nezastihne během nějakýho úkolu hlad a vrátíme se pro další misi k naší garáži. Malý. Moc zdravý. Jo, to má táta rád, ty vole. Pizza, hranolky a kola. Jasný. Úroveň tuku, oh, já docela často běhám, takže ještě je to docela v normě. Ještě se nedosáhl takového toho amerického průměru extrémní obezity. No i k tomu se tady možná dostaneme časem, uvidíme. Tak jo, a my teď teda chceme spát. Počkej. No fuj, už jsem selek, ty vole. Fuj, tady byl lidi, už jsem selek, že jediná mise, která mi tady zbývá, jsou je ta pro Zera. Jo, pro Zera. Na mise pro Zera se opravdu ještě necítím, ty vole. Na to se musím psychicky nějak připravit nejdřív, ty. Ty jo, vrtulníčky posraný. Do dneška, ty jo. Mám v hlavě misi s názvem Red Baron. Červený baron, ten se mi vůbec nelíbil, ty vole. Fakt by mě před tolika rokama nenapadlo, ty vole. Že si v dnešní době budu rád tady tu hru. Jak to máte těch filmech a seriálech, jak si lidi představovali budoucnost, třeba je filmu Návrat do budoucnosti a takhle. Lidi si představovali lítající auta, ty vole. Videohovory, které jakože teda jsou, že jo. Ale určitě si jim nepředstavoval, že bude v roce 2020 hrát GTA San Andreas, jo. Deconstruction. To asi tuším, asi trošičku tuším. Uvidíme. Tak, ta září, jo. Krásný okýčko. Hey, homies. What up, Carl? What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you? What? Those assholes keep saying shit to me. Who said this to you? The construction workers up that hill. I'ma fuck them up. Nah, hold up. I got this. I need to go teach him a little respect, huh? That's right. Yeah. Musíme z další dělníky naučit trošku respektu. Protože měli keci na naší sestru, že vypadá kurva. No jako je tak oblečená, no jako. Proč už to nikdo z nich neřekne? Už několikrát se ptala ty vole lidi, jestli vypadá podle nich jako kurva, proč jim to neřekne, jo, fakt tak vypadá, až ty oblíky jsou trošku jinak, ty jo. Musím zničit všechny tady ty portable, jasně, jo. A tady to mi pomůže zničit ty věci, jo, jasný, chápu, tak jo. To máme hned tady nahoře, takže naučíme zdejší borečky respektu. Proč my jsme do prdele Grove Street? To už jsem jako nikdo nabíhal na férovku, jo? Tak tady to ty vole kámo naučí respektu možná až moc si myslím. Ty píčo! Ty zmrde! Tak ty jsi tam mnohem vyjebal, jo ty vole. Vylez z toho. Jo, ať ten hovaďák už zastaví, ty vole. Dělej, berem si to. Vypadni, děkujem, tak. Ty vole, za nějakýma z těch budek jsem viděl výbušný sudy, ty vole, to by nebylo dobrý. Tady to není nic pro nás, to ne. Jsi slepý, kámo? Slepý nejsem, ty vole, ale jako... Chci to zničit na schvál, ty vole, bráku. Oj. Ještě, prdele. Tak a dost, ty vole. A dost, ty kriple. Kde seš? Ještě nikdo? Kurva. Vole.
Tam jsem žádnou z těch budek neviděl do hajzlu, jak to? Tamhle tu sejmu, to je jasný, tamhle tu vzadu sejmu. Pak musím tady do toho rohu se podívat znova. Tak a dohostovat, pánové, se začínáte trošičku srát tady tím. Jak se tady do mě každý trefuje, vole. Čau. Teď se s tím zabiju, ne? Hádám, ty vole. Zbývá poslední ke zničení, jo. Tak já mám ty sačely, takže to jako není problém ani tady s tím, ale... Kde je kurva? Jo, tamhle! Stavby vedoucí tam sereval celou dobu s sluchátkama brutálníma a vůbec nechápe, co se tam stalo, ty vole. Pořbí ho pod betonem, jo? Počkej. Co mi to tady jako ukazuje? No tady to chápu, ale já nejdřív musím ještě nějak tady do toho schodit, ne, ty vole? A to udělám tím jeřábem, pokud se nepletu. Proč by to nějak bylo přístupný, to zrovna teď, tady v tu část. Tady v tu část hry. Takže kde je ten... Se otáčí pomalu, ještě tady to už není na čas, ty vole. To bych se posral z toho. Tady je ta jeho kadibutka. Jak se teď níž se dává křížkem, jasný. No. Vole. No. Porazím a bude to na ty vole. Oh god, no! Te... Oh, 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 oh. Víš, to je píčovina, ty vole, tady to co tady zkouším. Proč by mi to mělo vzít, ty vole, jeřáb, když ty vole, je to plastová kadibutka. Ach jo. Občas se u toho musí přemýšlet, no, ty vole, do prdele. Ne, tady to byla fakt píčovina. Já jsem prostě chtěl nějak použít ten jeřáb, tyvo, prostě mě tady úplně irituje, jak tady stojí, nevyužitý. Tak jsem myslel, že tady mi to pomůže, a ono hovno, no. Já jsem se tady tím jeřábem zajebal, ne, ty vole, ale... Vole. No ten jako zhebnu potom jednu loktu, jo. Dobrý. Loket z okna a čau. Já jsem hovado, ty vole. Tak jsem se to tady zasral. Tak. Kurva, to jsem nečekal. Mohl mě to sejmout, ty vole. Rychle, policie ti dorazí brzy. Jo. Uah, se to tam teď pěkně muselo, ty vole, promíchat. Musel, ty vole, borců s těma sračkama se promíchat teď. Už jenom ten zvuk, jak udělal, ty vole, nechutný. Jo, cementácký autíčko. No, tak co je? Jsem se že tam spadnu, ty vole. Takže bych, že za pár keců na ty vole jednu holku je celá udělaný dost zlý krve, ty vole. CJ by se měl jako začít trošku kontrolovat ty svoje nervy, protože chápu, že člověka nesere, když mají do keci na jeho rodinný příslušníky, ale ty vole.
začít kvůli tomu takhle regulérně, ty vole. Takovýhle masakr, to není normální, kámo. I jako kluk z GTA bys to měl vědět, CJ. What? To mi volá? Yeah, what? Yo, man, it's Jethro, dude. Hey, Jethro, what up? Well, I was talking to Caesar and, well, don't get me wrong, dude. I mean, you are one out there dude when it comes to driving, man. But Caesar, he told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like, whoa! What is your point, Jethro? No point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man. Like in Doherty. Driving school? Man, exactly what you trying to say, man? Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're, you know, cool and shit. I better go, CJ. I'll see you later. Co mi jako kurva chtějí říct, ale proč mě posílají do autoškoly? Co mi chtějí říct tím, ty vole, ať jdu do prdele do autoškoly? Každopádně koukám, že tady se změnila naše značka na znak nějakýho Mortal Kombat, vole. Vypadá to jako značka Mortal Kombat, takže hádám, že to už bude v úzi. A tady bych tu dnešní epizodku utnul. Dva úkoliče, to je OK. A v další části, no, na tu autoškolu se ještě necítím, stejně jako na Zíra, tomu se budu vyhýbat, dokud to půjde. No, a v další části pojedeme určitě pro další úkol, nebo pro další úkol. Vezmeme úkol tady, co nám vyrost. Já vám děkuji za sledování, doufám, že se vám epizoda líbila. Hoďte palec, odběr, případně nějaký ten komentář. A uvidíme se u další části. Mějte se fajn a čágo.